totiž to jo. Jmenuji se Lukáš a miluju Česko. S divadlem jsem projel všechny český luhy i moravský háje. Dáš si toho burgera? A mega mě baví sledovat, jak naše země dotahuje trendy, za kterýma jsme dlouho museli jezdit do zahraničí. Brno je láska prostě odmala. Když se potká naše bohatá historie s moderní architekturou, veřejným prostorem a bublající foodie scénou, je to radost. To je super. Hradec Králové. Může se vlastně někomu nelíbit? Tomuhle krásnému městu se říkalo Salon republiky. A to díky úžasnému urbanistickému konceptu a řadě monumentálních staveb ve stylu secesním a funkcionalismu. I v posledních letech se v Hradci komunikuje spokojený život, protože hradečáci v tomhle městě rádi žijí. Je tady ale kam zajít? Na kafe, zmrzlinu, jídlo, pivo nebo drink? Docela dlouho to trvalo, ale určitě je. Fakt. Tak se dívejte, ať víte kudy, foodie. Každý město rád poznávám až po snídani. Cestování pro mě znamená poznávání. A poznávání pro mě znamená ochutnávání a potkávání se s místními. Michal pracoval v Londýně. Začínal u myčky a končil jako manažer restaurace. Dělal i pro Gordona Ramsayho. Pak odjel pracovat na Bali a tam se seznámil s Marcelou. Vrátili se domů a v Hradci Králové otevřeli místo, které přináší na talíře snídaně takové, aby váš den začal co nejlépe. Já jsem si dal dokonalou šakšuku. A bacha, nebyl jsem u toho sám. Pozval jsem na snídani Svatavu Vaškovou, foodblogerku, kterou můžete znát jako svatou kulinářku. Svatava stejně jako já pracovala u divadla, ale pak propadla jídlu. Nejenomže sama krásně vaří, ale i cestuje, zkouší a píše o tom, zvlášť v Hradci a okolí. A tak jsem se Svatavy zeptal, co bych dneska v Hradci neměl minout. A jaká vůbec je hradecká gastronomie? Hradecká gastronomie je na tom velmi dobře, řekla bych teďka konečně. Začali jsme v Exit Café, což je snídaňová speciálka, takže to určitě je výborná volba. Dál určitě Stálice, Náplavka, ty jsou taky výborný. Určitě bych zmínila novinku Bistro v pekárně, což je úžasný podnik uprostřed sídliště. No a další taky prověřený lety je podnik To je Bistro, který nejenom, že ustály pandemii, ale ještě expandovali dál. Takže otevřeli cukrárnu a pekárnu a taky se jim daří. Restaurace v Hradci Králové se taky zvedly, takže určitě bych vám doporučila Lokalis na Velkém náměstí, dál Šatlavu kousek vedle, Duran už od 90. let si taky jede, dobrý standard. No a novinkou je restaurace na rozcestí, která jede takovou moderní, ale tradiční gastronomii hospodskou. Takže určitě ty. A potom bych zmínila Chili Tápu. Tak super, tak to máme co dělat. A dobrou chuť. Dobrou chuť. To je Bistro. Úžasný podnik Miroslava Voňky, který sbíral zkušenosti v Londýně, Sydney nebo v pražském Aromy, už není jen Bistro. A na to jsem se právě Míry zeptal. Proč expandoval v covidové době a založil si To je pekárna a To je cukrárna?
A jak jsem pochopil, místo obrany zvolil protiútok. Má 3 provozy, které se vzájemně doplňují a přitom si v každém z nich zachovává originální sortiment, který najdete jen v cukrárně, nebo jen v pekárně, nebo jen v bistru. No, to je fakt bistro. A je prostě super. Doba je prostě upgradeovala a nabízí strašně moc věcí, které si můžete vzít sebou pryč. Stejně tak to je cukrárna, stejně tak to je pekárna. Tomu říkám adaptace. Muzeum východních Čech je skvost, jak zevnitř, tak hlavně zvenku. Mimochodem je to začátek neskutečně hezké procházky Salon republiky, která má 11 zastavení a začíná právě u muzea. Prohlédnete si veřejná prostranství a pochopíte úžasnou urbanistickou koncepci moderního Hradce Králové. Však se na ní podepsali architekti jako Kotěra, Gočár, Liska, Polívka nebo Sander. Další tip na rychlý oběd v Hradci, dost možná pikantní oběd, protože tady je ostrá kuchyně, chili táta, původně v traku, teďka na pevné adrese. A mimochodem super pivo asi z 8 pivovarů. Táta pracuje s masem a chili. Oblíbené je také jeho burgermini v čele s panem Pepřákem. Nebo třeba moc fešný sandwich z domácího chleba. Café Bistro v pekárně dělá svoje specialty, kterým říká chleb mytka. A tam umí posadit třeba vepřová líčka. No a pak jsou tu krásné saláty od Holek, které mají čerstvost i lokaci v názvu. Freší na pěší. Může to být třeba poké s tuňákem v domácí marinádě, kaviárem a hromadou zeleniny. Kafe! I přesto, že jsem nepřijel na kole. Matouši, nedáš si filtr? Jedna z prvních hradeckých kaváren, která se nadchla, stejně jako její zákazníci, pro výběrovou kávu, bylo Kafe na kole s Kubou Fabiánem. Vlastně mi připadá po těch 7 letech existence docela kouzelný, že se vůbec nezměnila. Ten pocit asi jako když doprší. Hnedka je to lepší. Naopak hodně nový a dynamický věci můžete čekat od Filipa, který se spolupodílí i na pražírně a espresso baru Chroust. Super šálek dostanete taky v Kona Coffee, kterou najdete v Galerii moderního umění. Wow, můžu si to zkusit s váma? Prohrál jsem. Wow, holky, sportujte, to je důležitý. Aspoň trošku vyhládlo. Tyjo. 110 let, starý generátory, pořád to funguje. A co večer v Hradci Králové, mě třeba mega baví náplavka. Funkcionalistické Novákovy garáže patřily ve 30. letech k nejmodernějším stavbám svého druhu. Teď v jejich přízemí najdete náplavku, která tu hned u Labe těší lidi přes den i večer. Zajít můžete na evergreeny světové kuchyně v čele s jejich pastrámy. Když je krásně, u vody je narváno a můžete zevlovat s pivem nebo skočit třeba na paddleboard. Děkuju moc. Na Hradec. Přesně, Hradec. Ať vám dál žije. Ale pozor, to ještě není konec. Půjdeme na drink. V Hradci Králové totiž jeden z nejlepších českých barů, protože za ním stojí jeden z nejlepších českých barmanů. A.
Dobrý večer, Tomáš Melzer. Zdravím. A to dosvědčují nejenom tituly, které vyhrál, ale i roky profesionální kariéry v pražském Hemingway baru. Doma v Hradci Králové otevřel Speakeasy, prostě tak trochu utajený bar Blind Lion. Pokud fandíte špičkové mixologii, musíte zajít ochutnat Tomášovo umění. Hradec Králové o sobě říká, že je město na dlani. Královské město pod Bílou věží, které si můžete projít nebo projet na kole. Užít si nádherné stavby, urbanismus, ale také skvělé podniky, které se tu v poslední době vyrojily. Tak to zkuste. Při cestě do Krkonoš nebo do Orlických schovejte si jeden den čistě pro Hradec Králové. A nebo víte co? Vyražte klidně jenom sem. Těší se tu na vás.